Televize Prima uvádí v hlavních rolích v českém znění Jiří Valůšek, Eva Novotná, Ivana Milbachová, Jana Čtvrtecká, Petr Štěpán. Policie Hamburg. Zelenáč. Tady má někdo dobrou náladu. Slunce svítí, ptáčci štěbetají, jasný. Ty jsou pro mě? Pro mýho novýho. Berger už ti řekl, s kým budeš jezdit, než se Kai vrátí? Ne, ještě ne. Mám se nechat překvapit. Super. Doufám, že to nebude nějaký kovboj. Jednoho už máme. Ahoj. A pak druhé dveře vpravo. Já jdu. Prosím. Dobrý den. Mladíku, ještě nejste na řadě. Já... Kam pak jdete, sem nesmíte. Ale... Potom máte hned přijít k Martinovi, jo? Poslyšte. A vy počkáte, až budete na řadě. Tak to taky má být. Tak, co pro vás můžu udělat? Chtěla bych podat trestní oznámení. Někdo mi totiž něco ukradl z terasy. Tady, Kai poslal pohled, už je v pořádku se svou matkou v Kanadě a všechny vás pozdravuje. Máma chce jezdit jen vlakem, znám už každé nádraží mezi Torontem a Winnipegem. Užívám si výhled na krásnou krajinu a hezké ženy. Je to skvělé, Kai. Kdo ho bude zastupovat? Za chvíli ho poznáte. Vlastně už to měl být. No, zrovna přesnej asi není. Aspoň v tomhle to budeš mít stejný. Co to jo? Ještě totiž neví, jak se si partnerku dostane. Oh, tak euro do kasičky za prostoře kost. Ty, já tam dávám každý měsíc 20 centů, víš? Takže mám předplaceno. Ale už teď vám o něm můžu alespoň něco prozradit. Moment. Reference má totiž velmi dobré. Ten obličej už jsem někde viděla. Tady. Rychle se orientuje, spolehlivý, kooperativní, přátelský. Je pro vás moc mladý. Poslyš, není to on, co tamhle už delší dobu postává a čeká? Jo. Máte se Zele? Ano. Zdravím. Dobrý den, já nevěděl jsem, jestli... No, jen ne tak skromně. Vítám vás u nás. Děkuju. Tak to je tedy on, Mates Zeller. Zdravím. Přímo z policejní školy. Má vystudovaných pár semestrů práv a kriminologie, je to komisař čekatel a u nás bude absolvovat praxi. Ano, přesně tak. No, tak co se mě týče, můžu začít. No, to je slovo do rvačky. Ahoj, Tajnik. Ahoj, Mates. Aspoň to není kovboj. Za to ale zelenáč. Franci. Ahoj, Mates. Ahoj. Melanie. Mates, ahoj. Tak pojď. Můžu? Něco tady máš? To nic. Nezačal jsem zrovna nejlíp, co? Nehledě k tomu, že jsem přišel moc brzo. Ale jsem nervózní, je to můj první den. Teď už jsi tady. Jo. A můžeš klidně trochu zpomalit, není to zásah. Petr 21 volá Petra 21.1. 21.1 slyší. V Planten und Blom u amfiteátru byla přepadena nějaká žena, záchranka už je na cestě. Rozumím, hned tam budeme, Petře 21. Znáš ten park? No jasně. Tak teď na to šlápni. To vy jste nám volala? Ano, ta žena šla proti mně a plakala. Byla úplně mimo sebe. Říkala, že jí nějaký chlap přepadl. Vy jste to přepadení viděla? Ne, jinak bych jí přece pomohla.
Zůstaňte prosím tady, potřebujeme vaše personálie. Ano, jistě, samozřejmě. Zdravím. Zdravím. Utrpěla těžký šok, skoro mě k sobě nepustila. A už něco řekla? Nic, kromě toho, že se jmenuje Alexa Marševská. Je zraněná. Já s ní promluvím. Nic vážného, alespoň na první pohled, kromě toho, že je mimo sebe. Nemocnice u Labe, jo? Mm-hmm. To je ten novej? Jo. Nechceš tam jít radši ty? Jo, máš pravdu. Paní Marševská, popis pachatele by nám vážně moc pomohl. Máte si, počkej. Paní Marševská? Jsem Melanie Hansenová. Chceme vám pomoct. A proto vám musíme dát pár otázek. Je to možné? Můžete pachatele popsat? Najednou byl za mnou. Vůbec jsem ho neslyšela. On... sápal se po mně. Já jsem tloukla kolem sebe a potom jsem spadla. A on byl okamžitě nade mnou tak blízko. Kde přesně to bylo? A co bylo pak? Pak jsem začala křičet. A on utekl. Okamžitě? Jo, okamžitě. Můžeme? Jestli nechcete, abychom na vás sahali, nebudeme. My pomáháme. Jen klid, jsme u vás. Petr 21.1 volá Petra 21. Petr 21 slyší. Vole, přece jen potřebujeme výjezdovku. Počkáme na místě, ano? Ano, zařídím to. Konec. Co jsem udělal špatně? Chtěl jsem jen popis pachatele. Pak ti to vysvětlím. Pojď. Myslíš si, že... Doufám, že nemám pravdu. Já vím, že je těžké o tom mluvit, ale... někdy to pomůže. Pořád nepřestával. On dělal to dál a dál. Bylo to tak odporný. Ano. Tak hrozně se stydím. To nemusíte. Není to vaše vina. Jediný, kdo je vinen, je ten, kdo vám to udělal. Měla byste se nechat důkladně vyšetřit. Dám vědět našemu gynekologovi. Rozhodně vás v tom nenecháme samotnou. A taky byste si měla promluvit s policií, ano? Ahoj. Ahoj. Můžeme s ní už mluvit? Hrozně jí to sebralo. A? Ano, je to tak, byla znásilněná. Řekla jsem jí, že si má promluvit s policií, ale nevím, jestli už je toho schopna. Já to zkusím. A vy? Vy jste ten nový? Jo, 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 zdravím, Mates Zeller. Mm-hmm. Ale nejsem příbuzný Uveho Zellera. Aha, Jasmína Jonasová. Zdravím. Zdravím. Chtěla bych vám pomoct a k tomu patří i dopadení pachatele, jak nejrychleji to půjde. A to přece chcete. Ano? Ani vy přece nechcete, aby byl dál na svobodě. A k tomu potřebujeme každou informaci, kterou nám můžete dát. Já chápu, že na to chcete co nejrychleji zapomenout. Ale tak snadné to není. Nepomůže, když to budete dusit sobě. Můžete už prosím přestat? Dobře. Ale ještě o tom prosím přemýšlejte.
Můžete za mnou kdykoliv přijít na stanici, jsem tam. Moc by nám to pomohlo. Vám taky, to mi věřte. Ten muž je nebezpečný. Je jen otázkou času, kdy to potká nějakou další. Potřebujeme popis pachatele. Jinak toho muže jen těžko dostaneme. Našli jste nějaké stopy na místě činu? No jo, veřejný park těžké, všude množství vlasů, vláken, tkanin. Zajišťování stop to porovnává, ale jestli nemá záznam, tak to k ničemu není. A není to trochu neobvyklé, znásilnění uprostřed parku za bílého dne? Je, ale přesto nejsou svědci. Jen ta chodkyně a ta nic neviděla. Henning a Franci teď právě procházejí srovnatelné případy. Třeba narazí na něco, co by nám mohlo pomoct. Máte něco? Ne, ale je z toho na zvracení, když to člověk čte. Jo, něco tady mám. Jeden nevyřešený případ, 2 měsíce starý. Taky se to stalo za bílého dne a je tu i portrét. Jeden svědek toho muže viděl, ta žena nechtěla podat trestní oznámení ani se nechat vyšetřit. Vyšetřování zastaveno. Zkuste s tou ženou promluvit ještě jednou. A pokud možno šetrně. No. Možná existuje něco, podle čeho si pachatel oběti vybírá a je to ten samý. Hele. Doktorka Jonasová říkala, že potřebujete mý šaty. A taky jsem se už nechala vyšetřit. Chci, abyste ho dostali. Pojďte prosím dál. Najdu nám klidné místečko. Tady, ten portrét. Prosím. Je něco, co bych mohl udělat? Jo, mohl bys zajít Teufelsbricku a změřit tam stav hladiny. Změřit stav hladiny u Teufelsbricku? Jo, musí se to dělat pravidelně, protože tam kotví přívoz. Takže si tady můžeš vzít metr a taky si obuj gumáky, zapíšeš stav a odneseš ho na HPS. HPS je... Hamburská plavební správa, tam se to nosí. Rozumím. Ty ho tam opravdu posíláš? Jasně. No a co? Taky jsem musel. No tak dobře. No. Vracela jsem se zrovna z terapie. Měla jsem totiž v práci problémy. A pak jsem se úplně zhroutila. Teď už je to lepší, ale ta sezení mi prostě pomáhají, aby se ten stav už neopakoval. A na posledních sezeních byl i ten muž. Ten muž? Takže víte, jak se jmenuje? Ne, já jsem s ním nikdy nemluvila. Většina lidí tam chce zůstat anonymní. Mohl by to být on? No? Zdá se, že je to opravdu ten samej. Franci a Henning by se té ženy měli zeptat, jestli taky chodila na terapii. Možná si je vybírá právě podle toho. A kde je Mathes? Počkej, kam jdeš? Měřit stav k Teufelsbricku. Kdo tě tam poslal? No, kolega Vol. Wollenberger si ze mě vystřelil, no jasně. Neber to osobně. Každý novej tím u nás musí projít. Tak to tu chodí. Teď pojedeme na jednu skupinovou terapii, kde byla paní Marševská. Možná nám organizátor řekne něco o našem muži. Nebo chceš radši k Teufelsbricku? No, to budu poslouchat celý den. Záleží na tom, jak dlouho tady ještě hodláš pobíhat v těch gumákách. Náhodou jsou celkem pohodlný. Připomíná mi to závody v bahně u dědy v Kuxhavnu. Závody v bahně? Jo, 3x jsem je vyhrál díky gumákům. Co? To jsou věci. Už jsem se trochu uklidnil. Ty taky věříš všemu. Máte si? Ta minulá poškozená bohužel zase totálně selhala. Selhala, Lukáš? No ale... Mole, poslyš, ona to nedělá schválně, prostě už dál nemůže, je úplně hotová, už nemá sílu, jo? Ukaž.
No, a ještě já. Mimochodem zrovna se vracela ze sezení jedné terapeutické skupiny. Kvůli bulimii. Ten chlap tam údajně taky byl. Co? Jo, díky. Ta Marševská taky. A co? No, taky se vracela z terapie. Pojď. Může to být jeho metoda. Sedne si jakoby nic do té skupiny, všechno poslouchá a vybírá si mezi nima svou příští oběť. Perverzní. Jo, ale takhle se o těch ženách doví spoustu věcí. Není hloupej. A asi ho to vzrušuje. Nemůže to být náhoda, že obě ty ženy byly ve stejné terapeutické skupině? Možná, že už teď sedí v nějaké další. Máme se tam jít poptat? Třeba zjistíme něco, co nám pomůže. Vedoucí skupiny, s nímž jsme mluvili, sice nevěděl víc než paní Marševská, ale zpočátku nám nechtěla říct vůbec nic, protože všechno, co se účastníků týče, je absolutně důvěrné. No jo, nemusíme tam přece chodit zrovna v uniformě. Ale jít na to sezení jako účastníci. Správně. A proč ne? Za pokus to stojí. Příliš velká zátěž. To zaměstná spoustu lidí. A kolik takových skupin je? Cirka 1500. Před chvílí jsem mluvil s KICTS, to je kontaktní a informační centrum těchto skupin v Hamburgu. To nebyl dobrý nápad. Každopádně z nich spousta odpadá. Skupiny pro důchodce, pro muže, pro mladistvé, pouze pro ženy. To už jich zbývá jen pár set. Takže lidi, tady se schází ta skupina paní Marševské. A ta vaše svědkyně, ta byla kde kvůli té bulimii? No ta byla taky tam. Možná, že tam bydlí nebo tam pracuje. No tak bychom se měli nejdřív soustředit na tuhle oblast. To už jsem udělal. Pak jich zbývá ještě asi 20. Tady jsem vytiskl jejich seznam. Pilnej, činíš se, chlapče. Dobrá, zkusíme to. Dobře. Takže v nabídce bychom měli alergici, závislost hráčka, sexuální. Sexuální? Mm. Jo. Jsou prý lidi, kteří s tím mají problémy a kteří se toho chtějí zbavit. Na rozdíl od tebe. Takže tvá skupina... Kdo říká, že se toho chci zbavit? Psi, kteří štěkají, nekoušou. To už by stačilo. Co tam je dal? Poruchy spánku a pár fobií. Diabetici. Ne, to ještě nebylo. A u kolegů? Zatím taky nic. Takže za chvíli máme další terapii. Zase se ozveme, jo? Ano, dobře, čau. Rozumím. Po těch diabetických blafech to chce něco sladkého, dáš si? Super nápad, skvělý. Já řídím, ne? Zkoušela jsem to i se sportem. Úplně jsem se vysílila, abych pak padla mrtvá do postele, ale dopadlo to úplně opačně. Sport lze v zásadě doporučit, ale v žádném případě večer. Tvé tělo je nabuzené, protože vydalo příliš moc adrenalinu. Lepší je malá procházka. To není k ničemu, nevidím jim do obličeje. A kdo z vás už někdy zkusil jogu? Já. Nejdřív ahoj, já jsem Mates. Já taky jsem špatně spával, ale od té doby, co dělám jogu, tak je to super. A můžeš obzvlášť doporučit nějaký cvik? Jo. No, most. No, tak nám ho tady předveď. Jasně, předvést most. Nejsem sice rozcvičený, ale zkusit to můžu, ne? Tak. No, asi nějak takhle. Petr 21, Mates, přivolá Petra 21. Matesi, rychle, ať nám neuteče, pojď. A doopravdy to s tou jogou funguje? Co to má znamenat? Jste předběžně zatčen pro důvodné podezření ze znásilnění. O čem to mluvíte? Petr 21.1 volá Petra 21. Mý rameno! Pachatel zadržen. Asi má zraněné rameno, vezeme ho do nemocnice. Asi jen pohmožděnina. Zřejmě žádná luxace, ale pro jistotu to ještě zrentgenujeme, abychom vyloučili možnost menších lézí, ano? Pohněte prsty, jde to? Co je to za vpichy? Jsem doktor já nebo vy? Máte hezký ruce. Tohle si odpuste, ano? Tak, po rentgenu uděláme ještě test na drogy a pak počkáte na sádrovně, ano? Co to mělo být? Ruplo ti v bedně nebo co? Jste si až nějak moc jistý. Máme vaše fotky, vaše otisky prstů a zjistíme i vaše jméno, tak se moc neradujte. Thank you.
To je ona. Určitě. Ano. Byl v té skupině a pak v tom parku. Jak se jmenuje? To ještě nevíme. Odmítá vypovídat. Ale tomu snad nepomůže, ne? Ne. Je důvodně podezřelý ze znásilnění. Ven se nedostane a teď máme i jeho vzorek DNA. Nemusíte mít obavy. Hned potom, jak ho v nemocnici ošetří, poputuje k nám na služebnu. Děkuji, že jste ho tak rychle našli. To s tou vysílačkou mě mrzí. Už se konečně přestaň obviňovat. Přece ho dostal, ne? Fakt jsi měl poruchy spánku? Ne. Ale jogu jsem doopravdy dělal, je to bezvadný. Vaše auto pořád stojí ve vjezdu, všichni tam troubí. Zvládneš to tu? Ale běž, to mi vážně tak málo věříš, nebo co? Ten chlap tam uvnitř, jako by byl v Alcatrazu. Ven se dostane jen přes mou mrtvolu, jasný? Tak jo. Nešel tudy chlap? Jeansy, červený tričko. Co se stalo? Ten chlap je pryč. Co? Co se stalo? Nemám vážně tušení, jak je to možný. Ten chlap tady byl a najednou byl pryč, jako by se propadl do země, nebo co? Propadl do země. Někdo ho viděl jít k zadnímu vchodu. Petr 21, jedna volá Petra 21. Petr 21, slyší. Podezřelý právě uprchl. Ano, okamžitě vyrozumím kolej. Sakra! Melanie? Můj mobil a klíčky od auta jsou pryč. A kde parkuješ? V garážích. Alcatraz. Vycházíme z toho, že ten muž je na útěku v jasmíněně autě. Pátrání běží, ale zatím pořád nemáme žádnou stopu. A už jsme ho měli. Zatraceně. Tohle to se nesmí stát. Ani začátečníkovi. Já vážně nevím, jak to udělal. Stál jsem celou dobu přede dveřmi. A najednou byl na druhém konci chodby, to... A ty za něj zodpovídáš, Melanie. Jo, ale není snad tak těžký uhlídat jedny dveře, ne? No ovšem. Už porovnali otisky prstů? Ano. Ale nic to nepřinese. Tak jsme zase na začátku. Už teď už ví, že po něm jdeme. Byli dva. No jasně. Museli být určitě dva dvojčata. Jasně. Jeden by přece Superpoldu jako si ty nedoběhl. Člověče, řekni, je to má vina a dobrý. Moment, počkejte, jenom chvilku, já... Asi to bylo takhle. Ten muž si vezme mobil. Zavolá svýmu dvojčeti. Ten přijde ve stejným oblečení do nemocnice u Labe. Já uvidím to jeho dvojče stát na konci chodby a když se podívám do pokoje, je prázdnej. Schoval se třeba za dveře, co já vím, například, ne? Nebo lezl po stropě jako Spider-Man, ne? To taky jenom například. No ale určitou logiku to má. Zatímco Mates pronásleduje bratra, odejde podezřelý z pokoje, ukradne klíčky od auta, pak jde do garáží a odjede jasmíněným autem. Existuje i skupina pro lidi, co vidí dvojitě? No jo, až trochu příliš vyumělkovaná teorie. Budeme se raději držet konkrétních stop a faktů. Vy ještě jednou vyslechnete vedoucího té skupiny, ve které jste toho muže objevili. Třeba o něm něco ví. Franci, ty se zeptáš kolegu, jestli něco náhodou nenašli v databázi digitálních fotografií. Odchod. No, něco nového? Ne. To auto se ještě nenašlo. Takže se nám ozvěte, ano? Rozumím. Měla jsem v tom autě dopisy. Je na nich moje adresa. Je to zvláštní, že ten muž teď ví, kde bydlím. Kdybys viděl, jak se na mě předtím díval. Ty, jestli chceš, tak tě potom zavezu domů. No, možná to zní hloupě. No, ale... vůbec ne. Po službě se stavím a odvezu tě domů, jo? Ne,
Už jsme to auto našli. I s tvým mobilem. No, prosím. Vážně? Ale pachatele nikdo neviděl. Můžu si to auto vzít, nebo půjde na zajištění stop? Ne, kolegové už ho nepotřebují. Mimochodem, dobře, otisky odpovídají těm našeho muže. Dobře, postarám se o to, jo? Já dovezu ti to auto do garáží a klíčky tě nechám nahoře napříjmu, jo? To je milé, děkuju ti. A vidíš, přišly výsledky z laboratoře. Hodnoty ukazují na chronickou sníženou funkci ledvin. Co to znamená? No, že ten muž musí pravděpodobně chodit na dialýzu. Aha. To může i to jeho dvojče. Jaké dvojče? No, taková úplně střelená teorie. Ten novej si myslí, že jsou to dvojčata. Dokonce jsou lidi, kteří to považují za super nápad. Vzhledem k té genetické poruše by to možné bylo. Vidíš? To by to pátrání zjednodušilo, ne? No, hlavně, že si tak dobře rozumíte. Jednou bys mohl poslechnout i ženský, ne? A nikdo tomu popisu neodpovídá? Ano? Děkuju. To bude trvat věčnost. Pracoviště s dialýzou jsou stovky. Můžu vám odfaxovat jeho fotografii? Výborně, děkuju, nashledanou. To bylo dializační centrum Hamburg West. Už několik let tam chodí na dialýzu dvojčata mužského pohlaví, asi tak kolem třicítky. Ty tomu nesmyslu pořád věříš? A proč ne? I když je začátečník, může mít přesto dobrý nápad. Ale běž. To, co zatím předvedl, bylo všechno jiný, jenom ne dobrý. Může být rád, že malý děti nebyl. Henningu, on tě slyší, jo? No a? Nezlob se, ale je to tak. Jungová, okrsek 21. Ano. Jste si jistý? Fischer. Ano. Mám to. Moc krát děkuju. Naschledanou. To byl ošetřující lékař a na té fotce ho poznal. Dobře, dobře, všechno beru zpátky. Jen si nebyl jistý, jestli je to René nebo Julian Fischer. Adresu mám. Kvůli tomu hned nemusí dostat metal, ne? Jseš uražený nebo co? Nesmysl. My Juliana Věreného. Adresa. Tady. Něco tam slyším, je tam někdo. Otevřete, prosím, policie! Nech to. Dvě mouchy jednou ranou, co? Jak prakticky. Doklady, prosím. Ne? Julian Fischer, že? Bolí to? Předběžně vás zatýkám kvůli důvodnému podezření ze znásilnění. Otočte se. A vy jste zatčen za napomáhání a maření vyšetřování. Ruce za záda. Takže si prosím něco oblékněte. Výborně. Tak, pojď. Hloupost. Už jsem vám řekl, že s tím nemám nic společného. Ta žena vás na té fotce poznala. Jo, Alexa. Takže přiznáváte, že paní Maršovskou znáte? No jasně, měli jsme stejný problém. Zhroucení. Teď bere nějaký tranquilizéry a všecko poplete. Vlákna nalezená na místě činu se shodují s vlákny vašeho trička. No a? Vraceli jsme se spolu parkem. Nevykládejte hlouposti, vy jste tu ženu znásilnil! Znova, hloupost. Zeptejte se, bráchy, byl u toho. Co? Vy jste v tom parku byl? Čekal jsem na Juliana, až půjde ze sezení, a pak jsme se s tou ženou vraceli parkem. O tom nám ovšem nic neřekla. Ale je to pravda. Bavili jsme se normálně a ona se potom zastavila, že něco zapomněla a my jsme šli dál. To je přece lež. Kryjete svého bratra? Ne, nic neudělal, já jsem byl u toho. Opravdu. Když je váš bratr nevinný, proč jste mu potom při tom útěku z nemocnice pomáhal? V té nemocnici jsem nebyl. Já jsem vás přece viděl. Ne, musíte se mýlit. Opravdu. René mi nepomáhal. Když jsem viděl, že u dveří nejsou Poldové, utekl jsem. To nechápu. Myslel jsem, že s tím nemáte nic společného.
Měl jsem strach, že mě kvůli tomu omylu zašijete. Tak jsem Ale na to, abyste ukradl nejdřív mobil a potom klíčky od auta, na to jste byl klidný dost. Jo, jasně, to přiznávám, no dobře. Byla to ode mě hloupost. Ale ta hezká doktorka už má ty věci zase zpátky, ne? V kriminále tě tyhle řeči rychle přejdou. Chlapi, co znásilňují bezbraný ženský, tam moc rádi nemají. Já jsem Alexu neznásilnil. A když mi nevěříte, tak mi teda dokažte opak. Dokážeme. Nejpozději, až se vaše DNA bude shodovat s tou ze spermatu. A víte naprosto jistě, že je to moje sperma? Tak, ostatní, až tu bude můj právník. V tom má pravdu. Oba bratři tvrdí, že byli na místě činu a tím pádem tedy ani test DNA není průkazný. Sakra, krucinál. Ano. Jednovaječná dvojčata mají stejnou DNA, takže to sperma může být opravdu buď jednoho nebo druhého. Takže pachatel se z toho dostane. Na ten chlap se nám vysměje, mám toho až potud. No, máme ještě jednu možnost. Paní Marševská by ho musela jednoznačně identifikovat. Je to jediná svědkyně. Taky bychom mohli předvolat tu ženu znásilněnou před 2 měsíci. Nebude ochotná. Když to bude nutné, můžeme jí místo předvolání nechat doručit soudní příkaz. Martine, byli jsme tam dneska ráno. Ta žena je úplně hotová, už s tím nechce mít nic společného, není šance. Dobře, tak ať sem paní Marševská neprodleně přijde. Ano. Dobře, si každého z těch mužů prohlédněte. Máte na to dost času, ano? Nevidí nás, je průhledné jen z jedné strany. No, no. Je to dobré. Uklidněte se. Je to dobré. Ten druhý. Je mi líto, ale musím vás poprosit, abyste si každého z těch mužů opravdu dobře prohlédla. Jsou to dvojčata? Který z těch dvou to byl? Já nevím. Nevadí. Hezky. Henningu. Už to viděl? Protože si paní Marševská není jistá, máme už opravdu jen jednu šanci. Potřebujeme doznání. Julian Fischer je jako skála. Z toho jen tak něco nedostaneme. Je si totiž zcela jistý a bez svého právníka už nic neřekne. Ale jeho bratr možná jo, tomu teď není zrovna dvakrát dobře po těle. Tak ho zkuste ještě jednou trochu zmáčknout. Pojď. Arndt. Dobrý den. Jsem právník Reného a Juliana Fischerových. Berger, pokud chcete mluvit se svými mandanty, jsou ještě u výslechu. Došlo už ke konfrontaci? Dokáže svědkyně identifikovat pachatele? Ještě ne. Nějaké důkazy, které by měly za následek důvodné podezření vůči jednomu z mých mandantů? Vyšetřování zatím ještě není uzavřeno. Takže ne. Pak vás tedy žádám, abyste mé mandanty neprodleně propustili, dokud nebudete mít důkazní materiál k jejich zadržení. O tom nemohu rozhodnout sám. To se musím spojit se státním zástupcem, který má ten případ na starosti. Prosím. Řekni to Melanie a Matesovi, už nemáme moc času. Jak je to vlastně je, když člověk obhajuje někoho, kdo znásilňuje ženy? Jen by mě to zajímalo. Dělám svou práci, právo musí být zachováno i tady. A můžete se podívat do zrcadla? Máte nejvíc 2 minuty, je tady právník.
Znásilňujete ženy, pane Fischere? Jak mi potom vysvětlíte, že dnes ráno nějaký muž s vaší DNA přepadl jednu ženu a pak ji znásilnil? Nemám zdání, já jsem to nebyl. Pak to byl váš bratr. Nenávidíte ženy tak jako váš bratr? Ne. Tak proč ho zatraceně pořád kryjete? Uvažoval jste o tom, co se stane, jestli to váš bratr hodí na vás? Pak za něj půjdete do vězení. To by nikdy neudělal. Máte spolu určitě velice zvláštní vztah, že? Jako jednovaječná dvojčata, aspoň se to říká. Kdo se vlastně narodil dřív? Julián. Přesně o 8 minut. O 8 minut. Takže je něco jako váš starší bratr. Určitě se vás zastával třeba při rvačkách s klukama. Pomáhal vám. Se starším bratrem po boku to se vám nemohlo nic stát, že? Jo. Vždycky na něho byl spoleh. Ano. A teď se spoléhá na vás. Ale nemluvíme tady o rvačce mezi klukama, pane Fischere. Bude v tom pokračovat a vy to dobře víte. Můžete s tím žít? Chcete mít na svědomí to, že si najde další ženu? Na ty skupiny jsem Juliána přivedl já. Sám jsem v jedné takové byl. Kvůli té dialýze. Jednou jsem tam Juliána vzal, myslel jsem si, že to pro něj bude dobrý. Ale jeho zajímaly jenom ty ženský. Jen ženský. Bylo to pro něho jako seznamka. Tak prosím. Tímto váš výslech skončil, teď si svého mandanta odvedu. Tak moment, to... Pojďte do mé kanceláře. Bohužel, nemůžeme nic dělat. Pane Fischere, nekryjete svého milovaného bratra, ale násilníka, je vám to jasné? Přeji hezký den. Tak, teď si svou svědeckou výpověď důkladně přečtěte a pak ji podepište, ano? Co bude teď? Běžte prosím dál. Kamaráde, varuju tě. Henningu, note. Tohle bych si vyprosil. Henningu. Pojďte. Mates to udělal velice mazaně. Vsadil všechno na jednu kartu, emocionálně ho zahnal do kouta. Málem jsme ho dostali, kam jsme chtěli. Jo, ale jenom málem. Je to na zvracení, že? Víme, že to byl Julián Fischer, ale nemůžeme to dokázat. Jo. Pokud ho jeho dvojče bude krýt, má lístek na svobodu. Já teda nevím, jak vy, ale já jdu domů teprve tehdy, až tu svini dostaneme za mříže. Noční služba. Jo. Noční. Máte si? No, jasně. Naschledanou. Naschle. Mám tu někde klíčky od auta? Ano. Tak jo. Jen zavolám Jasmíně. Slíbil jsem jí, že se pro ní stavím. Ale ten policista říkal, že pro vás přijde. Už musím jít. Naschle. Naschle. Dovolali jste se do schránky Jasmíny Jonasové, zanechte mi vzkaz. Ahoj, Jasmíno. Poslyš, kde vězíš? Ozvi se prosím, jo? Haló, nemocnice u Labe, sestra Kersty. Tady Štorm, okrsek 21. Je tam ještě paní doktorka Jonasová? Ne, ta už je pryč. Vážně? Ale já jsem jí říkala, že má počkat. Jo, díky. Ano? Měl jste pravdu. Já chtěl jsem svýmu bratrovi pomoct a chránit ho, ale... Teď už nemůžu. Nebyl jsem s ním v tom parku. Tak kde je váš bratr teď? To já nevím, ale pro jistotu chtěl jít znovu k doktorovi.
Zdravím. Pokud máte problémy s tím ramenem, obraťte se prosím na kolegu, já mám po službě. Ale vy mi pomůžete nejlíp. Nechte mě! Co ode mě chcete? Puste mě! Jak jsi to věděl? Slíbil jsem, že se pro tebe stavím, ne? To je fakt vysloveně hezký šátek. Je velice praktický. Jo, a i ta barva je moc pěkná. Myslím, že si ho někdy půjčím. Ahoj. Teda, jak se tak dívám, tak tobě sluší gumáky o hodně víc než mě. Páni vole. Tomáš od Henninga. Dobrý. Náročnej den dneska, co? Jo, to máš pravdu, všecko nebylo zrovna optimální. No jo. Teorie na jedničku, praxi ještě procvičíme. Pochopil jsem. Čau, vole. Brockdorf. Madam? Oh, merci. Můj zdobrý. Nezlob se, to jsem vážně nechtěl. České znění připravili překlad a dialogy Rostislav Lanzmann, zvuk Patrik Zelenský, produkce Anna Friedmanová, vedoucí výroby Kristýna Pavlíková, vedoucí dramaturg Lucie Donátová, šéfproducent Jaroslav Richter, režie Jiří Kubík. Ve studiu Brněnské soukromé televize vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2010.